Zemřel kardinál Duka a aspoň posmrtně ukázal, co jsou liptargi zač. Po úmrtí Dany Drábové jsem schválně koukal do diskuzí na sociálních sítích a hledal lidi, kteří se třeba jí smrti vysmívají nebo jí tu smrt přáli. No a v prvních několika hodinách až několika dnech jsem téměř žádnou takovouhle odpověď na její úmrtí neobjevil. Jenomže co se nestane, když zemře kardinál Duka, který byl křesťan, kněz, no a zároveň byl bohužel i konzervativní. Schválně jsem zkoumal pouze 2 příspěvky. Příspěvek na Facebooku na iRozhlasu a příspěvek na Facebooku na ČT24, kde tyto 2 stránky oznámily úmrtí kardinála Duky. A zkoumal jsem pouze komentáře u iRozhlasu za 1. hodinu a u ČT24 za první 2 hodiny. A bohužel jsem se nestačil divit. Komentářů přejících smrt a určujících, že kardinál Duka půjde určitě do pekla, že to je karma za jeho náckovské bohoslužby a podobně, jsem tam bohužel objevil desítky. Mnohé z nich nyní právě vidíte na obrazovce, tak se začtěte a koukejte se na tu liptargí lásku. Je to ta samá skupina takzvaných liberálních demokratů, kteří po brutální vraždě Charlieho Kirka o něm sdíleli brutální lži, aby omlouvali tuhle jeho vraždu a vlastně ji sváděli přímo na něj. Prostě ukazují, že se radují z něčí smrti jenom proto, že ten někdo má názor, se kterým nesouhlasí. V čem jsou vlastně tihleti lidé odlišní od fašounů nebo komunistů?